No nevím, nevím, jestli to nevím, to my jsme to ještě nepodepisovali, takže nevím, jak to bude. No, no, no. Je to v pátek. A hovno, co? Nebo? Jako přišel, no. Tak si se zatím spokojený dneska. To? No, výhra by byla lepší. Škoda. Já jim točím byl takovej dovej. Takový... Byl silovej. No. Tak on zase z toho dělal prdel. Ten Váňa. Já jsem myslel si, že hrbaté nebo něco, ale furt tam tu sílu nějakou. Měl sílu. Byl dobrý. On i na míči nebyl špatný. Hmm. Tam bylo to jednoduchý úplně. Nevadí, musí se pokaždý hrát, to je jasné. Demoš mi pěkně nasadá. S těma kece. Já se s tím ještě vyhním, to jen trochu. Jestli chci to vědět opravdu. Až moc hudu. Samozřejmě. Jo, jo, už. Zůstal první bonus na kutu. On si koupil, dali mu malý, takže musel zase vracet. Dý den. A jdu jezdí, jo. Thank you.
Myslím, že to ještě hodně lidí. Cože? Neděle 2 hodiny, neslyš. Je škoda. Dobře, ale... Má naběháno. Samary. Druhá hned. Dobrej míč. Krásný míč. Pojď, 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 p
sebe. Počkej, zakopněj. Dobrý balón. No.
Ah,
No, tak slyšel jsem si to. Odpovědě! Se snažíš nesmát. Překadný. No to bylo dobrý míč. Paťas. Krásně. Sám, Paťo, sám. Ale ne. Takže máte
Škoda. No. To trefil, no. Latičku. Latičku podíval. Jím tam mají takovýhle signál. To je sám. Jo, že on mu to nahraje, jakoby on si tam zaběhne a pak jde. Jde do vás. Vysledovat nějaký trmě. Vypnu zvuk. Veď. Docela přibral, ty vole. Jo. Mně přišel, že byl jakoby docela ve formě. Thank you.
Ahoj. Čau. Já jsem si na tom vzal, že? Je.
Jak jenom to slyšet na tom záhodně? Já jsem se fakt bál, jak vidět. Tak jsem se bál minut. Já mu to pavím. Ne, ne, to bude hrozná sranda. To bude hrozná sranda. To bude hrozná sranda. Já jsem s tím pál. To by to nevadí, že? Bobr, můžeš mi teď přeslepat? Ten jsi špiol? No, já jsem tady autem. A co? A co vtipnou? Teda u nás něco? Můžem. Já nevím. Budem muset, asi jako je vy jenom jeden den. Že, já mám trénink a nikdo se to znamená. Můžeš na sedač. Ty vole, Niku. Je. Možná. Cože? Že mě, zajímalo, kolik nadechám. Já ti nadechám. Jsem se vaše rychle nezastavil. Teď kolik? Tak bohý. 30 minut. Nebo já jsem? Že jsem skončil... No tam čo? Ne, jak si pro ně běží, ale snadčení. Cože? No teďka jsem na fotbale. Za chvíli jedu dom. Protože oni nás jedou pryč, tak jim jako se s nima rozloučit a hnedka tam jedu. Takže tam budu tak za... Na takhle. Takže tam budu tak za půlhodinu. Odkud je ta někdo houta? Jasný, jasný. Okay. Jo, ne, žáročka. Dobrý, čau. Dan chodí po horách. On tam byl snadko. Puží. Tam byl snadko. Jo. No jasně, to nikdy neplánuje, že jo. A kde pak jde? A ona. Tak to jsem věděl. A ona je věděl. A ona je věděl. Jak jsem věděl? Jo, to je věděl. Ona nás pozoruje, že jak máme tréninky teď venku. Jo, jak se věděl. Že nás sleduje. Že? Takhle, až tam někam šla venčit, tak už je děcko. Tak to s kočákem. Jo. Tak to je. Dejme. Není. Myslím, že to je možné, co? Jo. Ještě o dva roky úplně já bych jim fakt rád měl. Líbí se ti? Co? Líbí se ti? Ne. Ne. Změní. Dobře. To se třeba baví. No. To je koupit. Čvána. Jakože... Po pravý straně. Chtěl bych ho vidět, protože... Zkuš to já hrát, no. Že už včera to bylo jakože sranda, kamera jsem to zvím pospal. Že jí skvěl, tak jakože taková krev tu a tak bych to vidět. A pak mi psala, že asi já nevím, o půl dvanáct, že jste teprve stala, takže že to Ačko teda jakože úplně nesíhla. No. Tak něco stínu, já ti pak napíšu. Já dneska se dozvím, kde bych mohl. Vím, že furt ne, nebo jak? Jo, já mám to bych večeru trénink, ale jinak to můžu mít.
Tak jenom jsi na trénink. No, ale jak to by končíme? No, tak sedm kouří jde. To pohoda. Takže jakoby, že mě by si měl sedm možná trénink. A já jsem myslel prostě někdo cházku, abych si bez mužích zahrál. Aby to nebylo jen tak, jestli. Tvary. Úplně nohlu kamat, kámo, já jsem se chtěl nabrat, ne, jakože, ne, jakože, že ani ne svaly, ale prostě celkově, prostě všechno jsem se nabrat, takže, aby přibral, aby si vůbec, jakože můžeš prostě víc, něco štrejchů, nebo, ale teďka bylo, počkej, ty nejsi dorost, no, ale teďka nemůžu, že my máme starší dorost, takže podle mě tam každý píče zrasí, podle mě to vím, vole, že, no, operaci druhého kolena, vole, a ještě, vole, nevím, co. Kdy je ten zápas tak? Dokdy? No. Tak do tři čtvrtě na čtyři. Je tři čtvrtě na čtyři? Tak já se ještě stavím. Okay. Já si musím jet. Jenom si jdu právě pryč, tak já se mám chvíli pryč. Tak, já se ještě stavím. Okay. Jo? Uh-huh. Budeš tady nebo tady? Jo, jo. A ještě dělám chvíli. Půl si dělat. Si pivo, budeš dobrý. A já. Beru karty. Ne. A Miloš. A ty máš peníze. A já. Kam? Kdyby jsi věděl. Kdyby jsi věděl. Kdyby jsi věděl. Tak já jsem si stavil. Jo. Zatím. Jak to je,
Jardy. Ty. Nejde psí, vole. Pomož si. To já musíš bejt, Pajdo, vole. Ha, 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 ha.